Ahoj, dětská, dnes si povíme o dalším řádu hmyzu s proměnou nedokonalou, a to o kudlánkách. Kudlánky mají takový hlavní areál rozšíření v tropech, jsou to teplomilné organismy. A u nás žije jediný druh, který zde má severní hranici rozšíření, a to kudlánka nábožná, která dříve žila pouze na jižní Moravě nebo v Polabí, a teď se čím dál častěji objevuje i ve vyšších polohách, podobně jako třeba kobylka zelená, o které jsem povídala, to je také hmyz s nedokonalou proměnou, má podobnou velikost i barvu jako kudlánka a někdy se také lidem plete, tak ta také vlastně si posouvá tu severní hranici rozšíření až do podhorských poloh. Takže dříve bylo naprosto nemyslitelné, aby třeba kudlánka byla tady na vrchovině. Vždycky lidé, když viděli kudlánku, tak to bylo jedině někde na dovolené u moři, maximálně na té Pálavě. Teď čím dál tím častěji se vyskytuje i tady. Dokonce v roce 2019 byla zaznamenána kudlánka v Podkrkonoší v nadmořské výšce 680 metrů. Takže to jenom takový na důkaz toho pronikání teplomilných druhů čím dál víc na sever a čím dál do vyšších nadmořských výšek. Takže teď se podíváme na stavbu těla kudlánky. Kudlánka je podlouhlá a je velice dravá, poměrně tedy velká. No a vidíte, že hlavu má trojúhelníkovou, což je typické pro výborné lovce. Velké oči, které pokrývají většinu hlavy, a dokonce vás kudlánka dokáže poměrně přesně vidět i na větší vzdálenost. To je krásně vidět, když si dáte třeba kudlánku na stůl a přicházíte k ní nebo natahujete ruku, tak už z docela velké vzdálenosti ve srovnání s jiným hmyzem ona začne couvat a prostě je vidět, že fakt ten zrak má dobrý. Je to také jediný hmyz, který se dokáže podívat přes rameno v uvozovkách. To znamená, ta hlava je velice pohyblivá, otáčivá. Ty oči s plastickým viděním právě umožňují přesný odhad. No a dále potom tady vidíme vlastně takovou podlouhlou hruď. No a velmi velký zadeček. No a samozřejmě lovecký aparát na předních končetinách. To znamená, vidíte, že má takovou jakoby prodlouženou tady tuhle tu část, jakoby tu kyčel. No a na spodní straně stehna a holeně mají ostny, tyto dvě strany se vlastně svírají jako kleště. Takhle vlastně, jako když takhle to chytnou. To a to zcvaknou. Ještě to probodnou, tu oběť, tady těmi ostny, drápy takovými. No a chytají vlastně různé blanokřídlé, dvoukřídlé. No a vpouští tam šťávy a zžírají ty oběti zevnitř. Tady se můžeme podívat, proč dostala kudlánka své druhové jméno nábožná. Ona totiž číhá právě ve vegetaci s takto složenýma nohama, které má těsně u sebe přimknuté. No a někomu to připomínalo asi člověka, který má sepnuté ruce k modlitbě. Dále se můžeme podívat na křídla. Tady je právě vidět, že má zase dva páry křídel. A ten horní pár je takový kožovitý a pod ním je ukrytý, blanitý pár křídel. Kudlánka obecně není dobrý letec. Létá pouze, pokud chce uniknout predátorovi, se kterým nechce bojovat, třeba kočka. Nebo pokud se chce pustit do nějakého dálkového přesunu za potravou. Takže potom vlastně letí, ale neletí vysoko. Tady vidíte právě ta blanitá křídla, která ono vysune spod těch pevných a
asi vzhledem k té velikosti a tomu objemnému zadečku se jí asi nelétá moc dobře. Takže tady se můžeme podívat ještě na jinou barvu, to znamená kudlanka zelená je na jaře a v létě a kudlanka hnědá tu vidíme zase na podzim, takže není to žádná pohlavní dvojtvárnost nebo nějaké dva druhy, je to všechno kudlanka nábožná, akorát se barevně odlišuje v závislosti na tom, ve kterém je měsíci, v kterém se pohybujeme měsíci. Takže tady se můžeme podívat na páření, to znamená, vidíte, že je tady pohlavní dvojtvárnost, sameček je výrazně menší, samička je velice akční, je právě tím, že je větší a taková hladovější často, tak se žere samečka, říká se tomu manželský kanibalismus, začne vlastně už při páření ho požírat. No obecně oni ty kudlanky se moc nemají rády ani mezi sebou. Mají svá loviště, jsou to takový individualisté a do toho loviště jinou kudlanku nepustí. No a při ohrožení se umí postavit i mnohem většímu zvířeti. Rozepne nohy, ukáže ty ostny, roztáhne křídla a snaží se bojovat. No a po páření samička klade vajíčka ve zhlucích ve schránce zvané ootéka, která je z takových komůrek, takhle napříč jsou takové komůrky a v každé komůrce je jedno vajíčko. Tady tuto ootéku jsem našla na oleandru. No, ale nenoste ty ootéky domů, oni opravdu nechtějí teplo, ta vajíčka to zabije, v podstatě je lepší je nechat venku, i když já pochybuju o tom, že v našich nadmořských výškách z toho ty nymfy budou, ale zkrátka doma stejně se vám ten odchov nepodaří. No, v květnu potom vylézají ty larvy, které jsou vlastně poněkud odlišné a dospělci jsou až v pozdním létě. No a tady máme právě ještě fotky, které se mi podařilo udělat na zahradě. Když jsem pozorovala delší dobu kudlanku, tak jsem měla to štěstí, že jsem ji zrovna uviděla, jak chytila včelu. Tady právě vidíte, jak má sevřené ty vlastně jakoby ty spodní stranu to stehna s tou holení a je to zaryté do té včely. Tady tím kousacím ústrojím ji vyžírá. Tady je vidět, jak to má takhle zcvaknuté. Tady mám ještě jinou fotku té ootéky. Právě ani kdybyste si ji dali třeba na zem nebo na talířek, tak také to je špatně, protože oni vlastně vylézají spodem, takže když to vlastně položíte, tak taky umřou. Z toho vyplývá opravdu nezasahovat tady do těchto procesů, nechat to tam, kde jste to našli. No a tady potom mám kudlanky, které jsou tropické. Tady vidíte kudlanku orchideu ve srovnání právě s orchidejí, vidíte to krásné v podstatě maskování, to napodobení, vidíte tady tu hlavu, zase ty loupeživé končetiny semknuté, všechno v barvách i ve tvarech těch okvětních lístků orchidejí. Takže tímto krásným snímkem dokonalé kudlanky se s vámi loučím. Doufám, že jsem vás přesvědčila o tom, že kudlanky jsou nádherná zvířata, která si zasluhují naší pozornost i ochranu. A určitě, až půjdete přírodou, uvidíte kudlanku, zastavte se a krásně si ji pozorně prohlédněte. Děkuji za pozornost a těším se na shledanou u dalšího videa.